Žiju v odstavené tramvaji, na runwayi pro horkovzdušné balóny jsem parafín. City mi roztopí jen barely a novely, maluju na hadry bez šablony. Chovám si tu karety po nocích, navštěvuju opuštěné kabarety. Před spaní mě obklopují lunety, z obrazy mojí duše. Čtu si v noci 2 roky starý bulety, teď tě opustili bullet bin. Mám poslední gram blueberry zašitý ve smrtelné posteli a roztékám se jak tokery na kosteli. Ve dne smrt a v noci upířím sferetu, každý den si zkouším koupit Sprite z nefunkčního automatu. Badem mám hlasu kvantum, chodím po arboretu, hodím do písku Weigl, obětuju svůj rozum jako Andromedu. Můry se ženou k světlu, ještě že já jsem ve tmě, snažím se bavit se svým stínem, kryje se za větve. Rozbijím vitrínu, abych měl střepy, odháním skřety od svého příbytku. Chladící box mám hned u slunečníku na pomníku a zabijím tu vzpomínku, co mi rozpulila osobnost jako hranice rovníku. Škorpion mi udělal tetování na kotníku. Rozmnožuju dým, používám k tomu kopírku, zapínám černobílý tisk, barva stříká ze zavlažovačů trávníku. Poslední košile na ramínku, smotal jsem si blueberry a snědl jsem konvalinku. Cool, přichází pomalinku, cítím vůni pepermintu, též naráží do eternitu. Těla přátel do plováren, když to na mě všechno dopadne, vybarvím koš cigaret, těším se nakonec jako na překvapení v peňatě. Kostry tu provozují pilates a v každém třetím případě je to halucinace, s každým brkem hlubší kremace. Inkarnace do trestance v okopech, panáčkuju po rotě v plátě a v ruce držím dekoder. Abych mohl utéct, nemůžu být propojen, hlavní mozek diktuje, diktátory cituje a surfuje na vlnách našich vzpomínek a závistí je spaluje. Znamení mě varuje, někdo moc inhaluje, chloroforma postupně se vsakuje do systému, limonáde na stole, vedle kostry pastore a vyprázdněné pistole. Zvířata i příborem, jsem duchem nepřítomen, sedím v lavici ve škole v sutinách a cítím se jako kdysi v hodinách a liju kolem sebe petrolej. Zkouším se vrátit na kolej, začaly působit látky, pomyslím svůj promodel, stránky popisuju s výběrem jako pornové. Vyhrabal jsem malý diktafon, nakreslil pentagram na pentagon, popsal celý panteon, dovraždil jsem pavilon lidí a ukradl jim palivo. Když po letech zapnu rádio a dozvím se, že now you'll notice at once, while this is the second,
fact that one firm does cut like this looks just fires everywhere, and other firms will too. So I suspect you'll find buyers already cautious to cutting even more so, with perhaps cumulative price cuts in the automotive industry. Indeed, there have been, we've all noticed them, a number of signs of weakening in the whole automobile structure recently. For example, my wife and I have been shopping for a car recently, and we discovered to our interest you got a right to the dream, whether it's triple beam or Martin Luther's. My chain heavy, is you ready for that revolution?